Ahoj, děti! Jsme na opakovací stránce, nadepsané červený čtverec, začínáme prvním cvičením. A jak jsem říkal, jsme na opakovací stránce, takže bez vysvětlení dáte se hned do samostatné práce. Prosím, začněte pracovat. Výborně máte hotovi všechny tři slovní úlohy. No a my se podíváme na řešení. To řešení trošku roztáhnu, abychom si ho mohli lépe přečíst. Čím jste začali? Zadáním. Takže přečti, utvoř otázku, odpověď, spočítej a napiš. No a postupně jste to udělali jak? Tak si to ukážeme na první slovní úloze. Přečteme ji. Dáme na vůz pět polen a potom pět polen. Tak otázka. Kolik máme na voze polen? Tak je tam jdeme skládat. Nejdřív s názorněním. Pět polen, pět prázdných koleček. No a protože přidáváme a potom tak ta další polena znázorníme plnými kolečky, 5 plných koleček. 5 plus 5 rovná se 10 na voze, máme 10 polen a to je přesně to, co je tady napsáno, vy jste to dopsali a doplnili. Výborně, další. Táta má 10 polen, seká 6 polen. Důležitá otázka, kolik tátovi zůstalo polen? Bude ubývat, takže nejdříve těch 10 polen, 10 prázdných koleček a sekáte. Šmik, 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 další poleno čtvrté, páté, šesté rozseknuté. 10 minus 6 rovná se 4, táta má ještě sekat 4 polena, nebo tady je předepsaná odpověď na doplnění, táta má posekat čtyři polena. Poslední, máma topí, má devět polínek, do kamen dá tři polínka kolik mamince ještě zůstalo polínek. Takže opět devět znázorněných a teďka strká do kamen. Jedno, druhé, třetí, 9 minus tři rovná se šest. Mámě zůstalo šest polínek, anebo tady předepsaná odpověď. Máma pak má šest polen. Tak, máte to také tak? Já si myslím, že ano, protože tohle nebylo moc obtížné a vy se s tím už teďka umíte popasovat.